Čau, já jsem Sedeček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 17. V minulém díle jste viděli. Bude potřeba dalších spousty vybavení, jako nějaký ty sekačky a tak dále. Ale to si všechno pořídíme samozřejmě. A jelikož máme to tam úzký, ten odstraňovač natí, tak to bude velká sranda. To bude obrovská sranda. Bacha, bacha, bacha. Doufám, že kouká kam jde. Dobrý. Úplně těsně to vyšlo. Kolik tam máte, pane, schválně místa? 15% už je zaplněno. OK. Tak jako 15% za jednu tuhle tu úzoučku. Ej ty kráso, to bude mít brambor jak něco. Nebo ještě teda, dobře, důležitá věc. Kterou fakt musíme brát v potaz. Jaká je tam kapacita? To je velmi důležitý brát v potaz. Právě mi tady naskočila nějaká akce, že máme v akci tadyhle řepku. Což, ale počkat, jak se na to tak dívám, tak co to je jako za akci? Teď to stojí, jako je to o malinko víc, ale tak jako čekal bych to trošku víc, protože ta akce je fakt o malinko vyšší, než je tadyhle v tom Maplefield Mail. Takže to je pěkně jako trapný. To jsem si říkal, je dobrý akce, to by se dalo využít, my teda tu řepku stejně nemáme, ale tak to mohli bychom i kvůli tomu vypěstovat třeba. Ale ne, takhle se to fakt moc jako nevyplatí, jenom kvůli tomu se tím zabývat. Tohle je lepší akce. S tou pšenicí, ale jako stejně pšenici nemáme, takže to nic, to je smůla. No nic, každopádně, my dál budeme dneska pokračovat ve sklizni brambor, takže se rovnou dáme do toho. Takže tady dáme rovnou zaměstnance, respektive nastartujeme, tak a dáme zaměstnance, super. A to samý platí pro... A tam jsme to měli, protože potřebujeme dál sklízet samozřejmě. Takže se dáme do toho. Tak doufám, že tam najdu nějak dobře, ale myslím si, že bych mohl takhle, jo, to by šlo. Dobrý, tak, sklízíme, super, bezva, jo, vychází to, není tady žádný vynechaný místo, takže bezva. OK, takže, počkej, schválně, mě zajímá, kolik tam má už jako využitou kapacitu, to mě docela zajímá, ty brambory. Sorry, jsem tě tam vyhnul, 70%, lidi, 71% má za tadyhle ten kousek, ty kraso. To bude hodně zajímavý teda. To já si myslím, že těch bramborů budeme mít fakt úplně strašně moc, jo, jako... Kolikže to má kapacitu? Když se na to tak podíváme, tak tadyhle, z těch půjčených věcí, tohle to má 9276. A to je teda jenom, dejme tomu, že to bude mít plný tadyhle někde. Takže to je, budeme počítat 10 000 za ten kousek. To je úplně zbytečný počítání, protože to vůbec neodhadnu takhle, ale dejme tomu, že tady to bude 10 000, takže já nevím. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. No, budeme dávat míň, takže řekněme, že 100. 100 tisíc, co? Blbost, ne? 100 tisíc toho, že bychom měli za tohle jedno pole. To je snad blbost, ne? A to je ještě, hej, to nemůže toho být tolik, ne? A ještě k tomu tady potom máme... To pole 14 je zhruba minimálně jednou tak velký. A pole 12 je tak třikrát tak velký. Hej, to nemůžeme mít toho tolik potom z toho přece. To je blbost snad ne. Protože to by znamenalo, že jestli za tohle bychom měli 100, tak tady bychom měli potom dohromady takovejch 300... 600... Takových 600... To je blbost, to je, hej, to, co to je za počty, tohle 100, 600, tady nějaký něco dohromady by to dalo třeba zase 100, takže třeba 700, to snad nemůže být jako reálný, ne, 700 tisíc litrů toho, to snad ne, ne, to bychom měli strašně moc toho, potom to bychom měli, ne, to je blbost, kámo, to je blbost, to nemůže být tolik, to fakt nemůže být tolik. To někde se musela stát v mém počítání chybička, jako tohle z té blbost. To by toho bylo fakt jako extrémně moc. To bychom měli prostě několik, možná miliard i, ne, to ne, to je blbost. Jako bude to asi dobrá sklizeň, ale jako až tak vydatná to asi nebude. Dobrý, necháme tomu volný průběh a uvidíme, jak to dopadne, to bude asi nejlepší. Nebudem tady radši nic odhadovat pro jistotu. Tak a zatím se dáme asi na kontrolu zvířat, jak jsou na tom. Takže se podíváme sem. Jo, my jsme si říkali, že bychom si mohli v dnešním díle možná půjčit nějaký ty sekačky třeba nebo něco. To by bylo asi nejlepší. To bychom možná mohli, no.
Čili Gčko už má plný zásobník, už jo. No tak jo, no, tak to tam přejdem, doufám, že tady máme nějaký traktor, jestli ne, tak je to špatný. Jo, tadyhle máme traktor, OK. Tak tam přejdem s tím traktorem. A pak si fakt musíme koupit nějaký další nový traktor už. Už je to docela akutní, protože na ty velký vlečky a stroje už tadyhle ty slabší traktory fakt nestačej, ty starší. A třeba si je zatím ještě necháme, ale budeme používat na nějaký vedlejší věci. Úplně prodávat se asi ani nevyplatí, takže zatím bych je neprodával. A uvidíme potom později, jak to bude. Pak třeba později prodáme, jo, protože zase docela dost stojí ta údržba a tak, ale úplně hned bych je fakt neprodával. A pak uvidíme, jak to bude a koupíme si pak nějaký, nevím úplně jaký traktory, ale zase nějak jako, aby tam byl znatelný výkon. Aby tam byl znatelný rozdíl toho výkonu oproti tadyhle s těmhle těm traktorům, co máme. A aby tam na to všechno nebyl sám ten jeden výkonný traktor. Abychom měli ještě druhý nějaký výkonnější. No a uvidíme se, třeba Valtru bychom mohli koupit, to bychom možná mohli. No, tak uvidíme, ještě to nějak jako prodiskutujeme, ale možná nejdřív koupíme nějaký ty věci jako sekačky a tak dále. To by možná chtělo spíš, no. Uvidíme, no, dobře. Tak, každopádně, tadyhle teď uvažuju, jo, tadyhle teda vyložíme náklad, vyložíme obsah toho harvestoru. Super. Brambory. Yes. Toho bude strašně moc. To bude šílený, já jsem na to zvědavej, strašně jako kolik nám to vynese. Pak těch peněz celkově. Ale jako zatím to vypadá docela dost jako slušně, no. No těch nějakou čtvrtinu vlečky zhruba nám to zaplní plnej ten harvester, no víc než čtvrtinu koukám. No víc než čtvrtinu nám to zaplní. Tak to je fajn. Dobrý, já tady souvnu. Ať může makat dál ten zaměstnanec. Tak. Úplně couvnu tadyhle takhle na tu cestu. Tak. Dobrý, tady překážet nebudem. Tak, super. Už teď máme 29%, jako mohli bychom to zkusit už teď prodat, jak nám to vynese, ale ne, počkáme si na plnou vlečku, to by nemělo smysl. To by se mohlo ještě stihnout v tomhle díle, hej, co nacvičuje, asi si nějak musí couvnout. Oni jsou ku podivu docela chytrý, ty zaměstnanci v tomhle farming simulátoru už opravdu, jakože poznají, co mají dělat. Aby jsi nenarazili třeba dají do toho, protože já vím, jak vždycky v těch předchozích farming simulátorech vždycky narazili někam do stromu, tam se sekli a tak dále. To tady už jako úplně tak nehrozí, neříkám, že se to nemůže stát, ale většinou to je vychytaný. A teď, jestli teď si ještě couvne, tak je to už úplně ideální. Ano, couvne si ještě, no tak to je úplně super. Tak to wow prostě. To je hodně dobrý tohle, to je hodně dobrý. No tak jo, takže teďkon se asi podíváme, že bychom si teda už i koupili ty sekačky možná, já se podívám, kolik to teda stojí. Já to tak nějak zvažuju. A co teda všechno potřebují ty krávy, se ještě podíváme. Tráva, siláš seno, energické krmivo. Dobře. Jako to základní krmivo se dá údajně použít i místo siláže normálně jenom seno. Tak to zkusíme, hele. Tak to zkusíme. A ještě je tady potřeba to energetický krmivo, který teda jako získáme pravděpodobně, to vypadá v tom voze, v tom míchacím. No tak jo, takže já bych opravdu asi koupil ty sekačky. Asi jo, uvažuji, jestli nebo minimálně od začátku koupit nějakou jednu sekačku a k tomu tu vlečku. Úplně minimálně, víte co. Že zatím nebudem kupovat víc těch sekaček. Počkej, jak je to teda s rozměrama? Tady 8,4. A tadyhle, tohle má 3,2, aha, počkej, já jsem z nějaký důvodu myslel, že to je širší, tohle je širší, ale to přední není širší. Jo, to je, jo, je to širší, tak co jsem se to díval, jo, já jsem měl rozkliklý asi tohle, dobré, nebo možná tohle jsem měl rozkliklý. No, takže to máme o malinko a je to o 0,1 metrů a je to jenom o tisícovku dražší, no, nevím, jestli se to úplně jako vyplatí, tohle to má 9, tohle to má 84 a je tam rozdíl nějaký peněz, ale jo, tak to koupíme tadyhle ty dražší, budem doufat, počkej, jak je to s výkonem. A to zase požaduje docela dost nižší výkon, tyjo. A já budu věřit, že to zvládnem. Budu věřit, že to zvládnem. Budem tomu věřit. A on to určitě vyjde. Aspoň zase budeme mít nějaký jiný, protože myslím, že tyhle jste měli i v těch předchozích farming simulátorech, myslím, že tam byly konkrétně tyhle sekačky, tak tyhle jsou zase jiný sekačky od jiný firmy. Tak je vezmem. Koupíme teda konkrétně tuhletu zatím a nebudem hned kupovat tuhletu sekačku dozadu. Ale koupíme tuhle sekačku, opravdu ji koupíme, nebudeme si ji pronajímat, OK. OK. A jako další musíme ten sběrný vůz. Takže já nebudu určitě kupovat tenhle. Ale asi bych, ty krásu, to je drahý, tenhle ten bych sice, by mi tam ladil k tomu, ale to je už jako opravdu drahý.
Takže já bych to viděl zatím na tenhle ten. Asi jo, to je nejdražší, na který máme. Je to docela dobrá kapacita už, takže jo. Vezmeme tenhle, koupíme, tím jsme utratili docela dost peněz, ale tak zatím aspoň můžeme už sekat tu trávu a nám se tadyhle budou sklízet ty pole, takže super. Tak, teď otázkou zůstává, který traktor využijem pro to sekání, protože já úplně nevím, jestli to zvládnou ty slabý traktory. Takže budeme doufat, snad jo. Máme teda tadyhle to v akci všechno a... Tím pádem vlastně jediný traktor, který to může se tím zabývat a který nám zbývá, tak je no ten, co jsme tam měli, to znamená tenhle. OK. No tak jo. Tak tenhle ten se tím bude zabývat. Stejně on to má i nejblíž, já bych ho teda samozřejmě mohl resetovat i, že jo, ale prostě má to nejblíž, to nemá cenu ani resetovat, jelikož jsme hned u toho. No a můžeme sekat tu trávu zatím v okolí tady. Nebo najdeme nějakou louku třeba, nevím kde úplně, ale to se něco najde. Pak i můžeme nějakou louku jako vysadit, jo. To trošku jako omezujem ty řidiče, možná i ohrožujem malinko. Malinko, jenom malinko. A teď se na to musí zvyknout prostě, nebezpečí traktorů tady. Vždycky všude budou na každý křižovatce značky pozor traktor. Nebo spíš pozor šílený traktor, to bude nějaká úplně nově navržená značka. Mně nedošla jedna věc, já to budu potřebovat vlastně, já to nemůžu dát na tenhle ten traktor zepředu, že jo. Já to musím dát na tam ten traktor, co používáme, ten náš super výkonný traktor, wow. Tak to je špatný, tady to fakt nedám, to nemá cenu ani zkoušet. Ale nedá se to nějak potunit. A měl pocit, nebo nemá to ten modrej. Jo, ten modrej to má, myslím si, vypadá to tak. Že se tam dá dát i něco dopředu. Tak hele, já mám pocit, že jste i něco taky obsali v komentářích, ale mně to došlo až teďko, no. Počkej, já to zkusím, jestli si to tady můžeme nějak vylepšit, jako. Schválně. Konfigurovat. Upevňovat čelního nakladače. Ano. Doufám, že to je ono. A to nezní úplně jako, to bude spíš jako, že tam bude moc dát logicky ten nakladač. Já to zkusím jenom, ono se to taky bude určitě hodit někdy tohle. No opravdu to je jenom na to, no tak jako máme to tady jo, to se nám hodí, ale zkusil jsem to jo, ale začíná nám problém, protože tím pádem tenhle traktor se nám k tomu nehodí. Což je dosti blbé. Takže mám 100 chutí si nějak jako pronajmout jistým způsobem tadyhle nějaký traktor, abychom zatím opravdu mohli pracovat tady. Ale prodáme už tu sklizeň, tak to bude lepší, ale víte co? Kdybychom si pronajali aspoň tenhle. Ne, to je moc slabý, to bych chtěl aspoň, kolik to tam bylo minimálně. Já nevím, jestli se to musí sčítat tam, jako ta spotřeba té energie, co potřebuje tahle vlečka a ta sekačka. Ale řekněme 88, aby třeba takových 90 měl aspoň, kolik by stál pronájem, podle toho se zařídíme. 90, tenhle. Počkej, to je ten, co máme. Asi bude jednodušší prohodit ty traktory, si myslím. Asi určitě. Já teda předpokládám, že to s ním opravdu jde. Hele, on to bude mít dodělaný tady, tak to akorát bude mít to dodělaný. Wow, to jsem řekl, geniální větu. Bude mít to dodělaný, tak to bude mít dodělaný. Wow. To je prostě wow. No dobře. Ale jakmile to dodělá, tak my to vyměníme za tenhle traktor. A tam ten modrý to vypadá, že by to mohl mít v pohodě. Zase už plný zásobník? Jako vážně? Tak proč jedeš dál? Kamo, jestli máš plný zásobník, proč jedeš dál? Třeba, prostě, co? Jo, nemá plný zásobník, tak co to melou? Tak asi, že to má skoro, nebo já nevím. Dobře, ale uděláme následující věc. Nevím, proč psali, že má plný zásobník, když ho nemá plný teda, ale OK. Jak myslej? Dobře, takže předem sem. A tenhle ten traktor, tak, dobrý, odpojíme a já schválně udělám takový test, jestli se to dá dát dopředu. Dá se to? Kamo, nedá. No, God! To se mi úplně nelíbí. No, God, please, no, no! A přitom to tady vypadá, že by tam mohl jako mít upevněný. Jo, počkej, wait. OK, já jsem blbej. Já jsem blbej, dobrý, v pohodě, ono to na to nepoužije, já jsem akorát úplně opačně, mě nedošlo, že já jsem vlastně se neotáčel tam. Ach jo, no nic, dobrý, hele, zapomeňme na to, to se nestalo, ignorujte tuto moji blbost. OK, prostě dělejme, že se to nestalo, OK, už o tom nebudem mluvit. Tak, dobrý, takže dáme tady odstraňovat natě. Tak, super.
Jo, bezva. Tak, do práce. No a s tadyhle s tím traktorem akorát přivezem ještě tu vlečku k tomu harvestoru, aby se mohl vyprázdnit. No a jako docela rychle se naplňuje opravdu. A doufám, že na to nestrhává peníze, když tam jen tak stojí, ale to jsem už někdy probíral, myslím, a myslím, že to nestrhává peníze. OK, ještě kousek, tak. Super, couvneme trošku. Tak, s touhletou vlečkou se hrozně dobře couvá, jak má, jak se otáčí i nějaká ta jedna náprava, nebo všechny ty nápravy, koukám, nebo jenom ty dvě teda, respektive ta prostřední se neotáčí asi. Tak, ano, super. Tak, to budeme mít už nějakých, já nevím, 60% možná, takže za chvilku to pak budeme moct prodat. S tím, že já s tím traktorem ale budu muset odjet, respektive se ho teda resetuju do obchodu, nebudu s ním přejíždět. No a pak se budeme moct dát konečně na to sekání, takže já myslím, že super. A 60% nemáme, ale skoro, moc nechybělo už. Už moc nechybělo. Tak, dobrý. Takže může dál sklízet. Tak já tady odsouvám s tou vlečkou trošku stranou. By fakt jako nepřekážela, dobře, radši dám úplně tadyhle vedle. Tak, tam ten teda plní svoji práci, to je super. Tadyhle můžeme dát tu vlečku. Tak, protože zase tohle je moc práce, tak za jízdy. No a teď můžeme teda resetnout ten náš traktor. Takže kde to máme? Tadyhle. Jo, reset, ano. Jsem si říkal, že by bylo divný, že by to tam nešlo připojit dopředu. Tak, OK, můžeme tady přejít takhle. Tak, dobrý. Tak a s tímhle traktorem se dáme pořádně do akce. Super. Připojíme. Tak, doufám, že to nějak jako výkonnostně zvládne, ale on má tam docela dobrý výkon na to. Co jsme se to dívali? Že má 92, no tak to by docela šlo. Já si myslím, že to zvládne, já mu věřím. Nevím teda jak dohromady oboje, ale budem doufat. Budem doufat, že to zvládne, nic jiného nám moc jako nezbývá než doufat. Nějaká pořádná louka tady moc asi není, takže budem asi brát zatím ty kraje a pak si někdy vysadíme nějakou louku. Nebo zasejeme teda, respektive. Tady si je moc stromů. To se mi úplně nechce tady sekat. Posekáme někomu zahradu, ne? To by šlo, ne? Ale tak já to vezmu tady v okolí. Kolem těch kráv, to bude asi nejlepší zatím. No tak jo. Počkej, trošku couvnem. No, vezmeme to nějak takhle prostě. Tak, OK, takže snížíme. Respektive teda... Já to mám to, jo, já to mám přepnutý. Tam jsem to ale snížil taky, to bylo potřeba. Rozložíme, tak. To máme. Snížíme. Zapneme. Na sekačku dát, se dá taky najmout pracovníků, kam to nevím ani jestli šlo dřív vůbec, to nešlo ne dřív, myslím. Myslím, že ne, jo. Jo, ještě bych mohl zapnout tohle. Takže zapnem. Tak, super. A vypadá to, že to asi funguje. Jo, takže super. Fungovat to funguje. Takže tady budeme mít hezky posekanou trávu. Tak, já to vezmu takhle prostě rovně. A tam to nějak otočíme. To zvedneme. Tak, nějak se otočíme tady. Hezky vjedem někomu cizímu do pole. Doufám, že se na nás nikdo nebude zlobit. Budeme doufat. A... No, dobře, tady do toho kopce to otáčení není úplně ideální. Koukám jako. Tak, snížíme. Toto pole ti nepatří, já vím, ale tadyhle... To tráva nám teda sice jako taky nepatří, ale prostě si ji posekáme tadyhle. To nikomu vadit nebude, nikdo se zlobit nebude. No co, budeme to tady aspoň udržovat trošku, ne? To nevadí, proč jsem to nejel takhle debilně, nevím. No, 7% máme za takový kousíček, akorát tady se to teda nebude sekat úplně ideálně, jak to prostě... se bude muset pořád otáčet, navíc koukám, jak je to do kopce, tak to s tím má už docela problém, jako tenhle traktor, protože prostě není jeden úplně z těch nejvýkonnějších. Takže jo, opravdu pak si bude muset co nejdřív pořídit nějaký pořádný traktor, to prostě už je povinnost. Jako nějaký další pořádný traktor. Buď si koupíme výkonnější než ten, co máme, anebo si koupíme nějaký trochu slabší nebo podobný. To se uvidí. To se ještě uvidí, ale rozhodně to nějaký prostě pořádný už chce. Tak, hele, můžeme to vzít takhle po obvodu, protože mě se nechce pořád otáčet se. Tak to vezmeme takhle po obvodu. A pak třeba podél té silnice, co tam máme, ty rychlostní, ty hlavní, tak podél ní se to taky dá vzít, když tak. Takhle se pojede trošku rychleji, takže to bude lepší. Jo, to bude dobrý. Možná jak je to takhle do štířky, tak tam občas se něco trošku vynechá, ale to se uvidí. Tak, tady trošku ty stromy nám kazejí představy. A ta lampa koukám taky. Tak, couvejme. Budeme muset vycouvat tady odsaď, protože tady to nemá smysl. No tak jeď, ačka já to zvednu. Bychom mohli v pohodě jet.
A nijak nám to nebránilo a musíme fakt přejet někam, kde je pořádně tý trávy, no. Což tady moc jako úplně, ale jo, tady to půjde, tady to asi půjde, podal toho pole nějak, jo, to půjde. Jo, tady to vezmeme, tady to bude hodně v pohodě. Tak jo. A navíc se tam nemusíme přitom nějak otáčet složitě, toto pole ti nepatří, to nevadí. Já nejedu na to pole. Já jedu tady na tu trávu. To je v pohodě. Nemusíte se vůbec bát. Kravky budou mít dnesky vydatnout stravu tam. Takže můžeme být rádi. Nevím úplně, jestli se nám ta investice, co se týká těch všech věcí do kravek, jestli se nám to vrátí vůbec, protože prostě jako to mlíko zatím nevydělává až tak moc, tak doufám, že se to jako nějak zvýší. Já nevím, kolik nám to dalo předtím, 1000 za den, něco takového. Takže jakoby z hodně dlouhodobého hlediska se to vrátí, ale z hodně dlouhodobého hlediska. To bychom museli mít nahraný hodně dnů toho herního času. Navíc ještě k tomu, když často zpomalujeme ten čas, tak to už vůbec jako. Už vůbec se nám to pak nevrátí. A třeba jo, třeba se nám to vrátí. Budeme doufat. Jo, tady podal toho pole se teda dobře dělat. Udělám to, abych to měl plný opravdu. A jak to budeme mít plný, tak potom jim tam něco vysypeme. Nevím, kolik to budou potřebovat ty kravky, ale myslím si, že zase až tak moc toho asi potřebovat nebudou. Jakože určitě nám bude tadyhle ta plná vlečka stačit v pohodě. Doufám. Doufám, že tam ten harvestor pracuje, že to nemá už plný. Snad ne. No, to uvidíme, no. Ale za chvilku bude plná ta vlečka, ta se, hele, už teďkon to má plný, a jestli to teda nepíšou zase jenom for fun. Jo, píšou to for fun, super, děkuju za zprávu, která není pravdivá, díky, díky, jsem si toho strašně moc si toho vážím. No jo, nevadí. Jo, pak můžeme vzít i tuhle tu druhou stranu, třeba to taky půjde. To půjde posekat taky v pohodě, takže to je fajn. Jo, nenaplňuje se to úplně tak rychle, tak ona je to taky docela velká. Ta sběrná vlečka, takže já myslím, že dobrý, jako že by bylo zbytečný si kupovat větší prozatím. Jako jo, pak později by se to asi hodilo. Hlavně na to seno. Ale myslím si, že zatím je to jako zbytečný. Teď hlavně, že máme tohleto, nevyšlo nás to ani zase na až tak moc peněz. Vyšlo nás to zhruba na nějakých. Já teď nevím, na kolik to mohlo vyjít celkově, ale nějakých jsme měli 90 000, myslím, a pak nás bylo nějakých 6, 7, nějak tak. Takže nějakých, já nevím, 83 tisíc zhruba nás to vyšlo celkově. To se docela dá, to se docela dá. Protože ten sběrný vůz máme poměrně velký a tak. Proč to neseká? To je kvůli tomu, že to je blízko tomu poli už, co? A ono to píše, jak ti to pole nepatří. A to není součástí pole snad, ne? Ta tráva tady. No tak. No tak. No dobře, no, tak sorry, tak nemůžeme podle toho pole sekat ani trávu. A co když se vrátíme takhle? To vyjde už. Jo, teď už to zase nejde. No dobře, no, tak u tohle pole to nejde, bohužel. Blbý, blbý. To se nedá nic dělat. Tak já to vypnu, abychom mohli nějak přejet v klidu. 754 výplaty. Gčko má plný zásobník, tak teď už možná opravdu má. Hele, já zkusím ze srandy najmout zaměstnance, co tady bude dělat, protože to mě zajímá. Dobře, asi neví, co má dělat. Dobře, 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 sorry. Tak schválně. Já tady pojedu. Hele, Ečko dokončilo už práci, co? Ečko, je Ečko to, co si myslím. Počkej, dáme tady háčko. To se mu nechce dělat. To by to muselo být asi na poli. Super. OK. Ne, tenhle nedokončil práci ještě, ale tenhle má plný zásobník. Jo, tak to budeme asi muset přejet tímhle s tím traktorem na farmu. Se obávám. Obávám se, že jo, protože tam nějaký traktor na odvoz té vlečky potřebujeme prostě. Ale tak ono to není tak daleko. Tak tam prostě přejedeme, no. Ten obchod je moc daleko od naší farmy, to je blbý. Víte, já říkám, jako tato mapa je dobrá, ale tato hlavní silnice, jak tady je takhle dlouhá, rovná, tak je strašně nudný po ní jet, takže to trošku kazí takhle jako. Ale jsem hrozně zvědavý na tu mapu, co bude přidaná v té platinové edici. Na to se těším. Teď si nejsem jistý, když to má být. Myslím, že někdy v listopadu, pokud se nepletu. Teď si nejsem jistý, ale mám pocit, že jo. No a myslím si, že ta mapa bude dost zajímavá. Bude to zase jiný styl prostě přírody a určitě se tam potom přesuneme. Já mám v plánu udělat to zase, jako jsem udělal u myslím, že zlatý edice u Farming Simulatoru 15, kde vlastně byla sosnovka, že jo. No a přidaná, no a tam jsme se právě taky přesunuli díky tomu, že jsem vlastně přepsal save, že jsem prostě jenom přepsal ty. Udělal jsem nový save, jako v sosnovce, a tam jsem si překopíroval z toho původního saveu, tam je prostě soubor normálně textový a tam jsou zapsaný všechny ty stroje, ale já nevím co všechno, takže to všechno si tam zase překopíruju, předpokládám, že ten save bude udělaný úplně stejným způsobem zase. No a
takhle, když to uděláme, tak by s tím asi neměl být problém, takže já se to tak pokusím udělat, tím pádem bychom se tam vlastně do té Jižní Ameriky vlastně přesunuli, přestěhovali, měli bychom tam přesunutý všechny stroje, všechny traktory, všechnu úrodu, všechny peníze a všechno. Doufám, že se povede všechno přesunout, ale snad jo. I zvířata by se měly povést přesunout, takže v pohodě. Jo, tam máte prostě, máte tak stojí stůl, tam máte prostě všechny ty data, prostě to tam jenom překopírujete na stejné místo a máte to prostě, jo. Takže to by se mělo povést snad. Tak, já tady připojím teda tu vlečku. Takhle by se to dalo asi přesunout i do nějaký módový mapy úplně klidně. Takže třeba někdy můžeme i se přesunout do módový mapy, ale zatím bych to viděl na to, že spíš ne, že spíš jako hlavně budeme hrát pak, že budeme hlavně potom hrát na té nové mapě, co přidají v té platinové edici a mezi tím se asi nemá cenu přesouvat nikam jinam. Tak. Teď tady ještě toho máme asi dost co objevit a udělat na této mapě. To jsem přejel trošku špatně. Sorry, malinko takhle. OK, já nejsem schopný to tam prej normálně dát, takže já musím takhle counout. Dobrý, já jsem špatně, no, sorry, stane se. I Mr. Tesař se nikdy utne, ne. Ne, že bych byl Mr. Tesař to dál. Ale teď to bude nějakých 90% zhruba, takže možná už by stálo za to odvést. Možná jo, no. Aspoň zjistíme, kolik za to bude peněz. Já si myslím, že jich nebude úplně málo, jako. Ale zjistíme, ona zase, jako by to není za tolik peněz. Že se to neprodá za tolik peněz. Ale vemte si, kolik, že máme plnou skoro vlečku za takhle malou část pole. Hej, my fakt těch peněz budeme mít hodně. Asi ne teda tak šílený množství, jak jsem jako počítal, jo. Ale málo jich nebude podle mě úplně. Já se schválně podívám, kde se to prodá za nejvíc. Tak, jak to tady vypadá, za nejvíc se to prodá, to musíme vlastně zjistit tady. Brambory se za nejvíc prodají 569. Jo, 569, což je v Goldcrest Pacific Grain a to je kde? Tak to je blízko, tak já myslím, že to rovnou odvezem asi. A to bude asi poslední věc, co uděláme v tomhletom díle. Takže označíme si to. A jdem tam, to jsme ani nemysleli označovat, když tam bliká ta akce. A je to pojede po balu zase tenhle traktor, tyjo. A je to zvládne. To je divný, že to je takový nekulatý číslo, ty brambory, tyjo. Když čekal, že to bude nějakým stylem jako kulatý. Ale když už to měl plný. Nevím, proč to není kulatý jako číslo. Nevím. Zvláštní. Proč jestli tam má kapacitu nějakých těch, kolik to tam má? 10 000, ne? Nebo 9500, něco takovýho. No, nevím, ne, ono to možná nebylo kulatý číslo, co se týká toho, té kapacity. Aha, 9276, no tak to jo, tak to chápu, no. Tak to pak jo, já jsem si myslel, že to právě mělo nějaký kulatý číslo, protože většinou tam mají nějaký jakože kulatý číslo. A tak to je v pohodě, jsem si říkal, už jsem se bál, že jsme třeba část nějak nevyložili, nebo něco takového. Zrovna projel vlak nad náma. Super. A ono se prejdá i nějak exportovat vlakem, respektive my jsme to jako už dělali, jo, je tam, ale já nevím úplně, někdo právě psal do komentářů, že se tím vydělá víc peněz, když je to tím vlakem, ale já teda nevím, ale podle mě to je prostě podle toho, jaká cena je tam uvedená v té tabulce, že jo, a když tam máme cenu uvedenou nižší, než třeba tadyhle, kde jedeme, tak to nemá cenu vlakem prodávat. Ale jestli se pletu, tak mě klidně opravte v komentářích, ale mám jakože pocit, že to tak je. To vyložíme a jsem velice zvědav. Velice zvědav. Kolik za to bude mít peněz. Ale jako takhle za tu jednu vlečku jich úplně moc nebude, jo, ale jde o to, že těch vleček bude ještě podle mě hodně. Podle mě dost. Tu krosu to nějak nadskočilo. Tak schválně vyložíme. No a úplně moc peněz za to není. Proč jede? Kam jede? Najednou, co se stalo? To bylo, on se neskřípla se tam ta vlečka, že ne? Doufám, že ne. Ale každopádně máme teda za to nějakých 15 tisíc. OK, 15 tisíc za jaký úsek? Za tenhle úsek. 15 tisíc, takže zhruba. Dalších 15, takže zhruba 15 tisíc. Takových to by mohlo být tak třikrát, takže 15, 30, 45, 60. Čtyřikrát tak. Takže takových 120, no dobře, nebude to tak moc, jak jsem to počítal, jako, to vůbec nechápu, jak jsem to počítal, teda, ano, to je jedno, jaký miliardy, nebo co se to, OK. A jako, mohli by se to s tímhle snem přepočítat voni, aby nám dali víc peněz, to by bylo docela fajn. OK, dobře, hele, já se s váma rozloučím pro tadyhle ten let's play, pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe na náš kanál GameKeeper.cz, jelikož ti budete informovaní o další naší tvorbě a nezapomeňte, že Farming Simulator 17 vychází pravidelně každý pátek, takže ať vám žádný díl neuteče, tak můžete kliknout i na ten zvoneček, co máte dole vedle toho tlačítka odebírat a tím budete informovaní o všech nových videích, takže nepřijdete o žádný nový díl Farming Simulatoru. Dobře, já se s vámi rozloučím.
tím již pro tento let's play a uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau, čau.